Poslední dubnová sobota měla pro některé zátorské občany a občánky slavnostní nádech. Právě vítání těch nejmladších se zde stalo milou tradicí. Tentokrát to byli dva chlapečci a jedno děvčátko. Omrknout své budoucí kamarády přišli děti z mateřské školy. Milé maminky a tatínkové, milí občánci, sourozenci, vážení přátelé. Odpradávna bylo zrození oslavováno nejrůznějšími magickými obřady. Rodiče přinášeli obětní dary, modlili se za zdraví a štěstí svých potomků. Matky zavěšovaly na krček novorozence amulety jako ochranu před poškodou, před zlými mocnostmi. A co dětičkám a jejich rodičům popřála do vínku paní starostka? Takže dneska jsme měli milou akci vítání občánků. Vítáme do naší obce čerstvě narozené děti a je to jedna z nejmilejších akcí, které tady pořádáme. Dnes jsme vítali Skřivánkovou Elišku, Jana Baduru a ještě jsme vítali Lukáška Lhoťana. Všichni bez slziček, v pohodě a poklidu, v mámině či tátově náručí, jako by se jich to vše dokola vůbec netýkalo. Nezapomnělo se ani na dárky a společné fotografie šťastných rodinek. Ani v kolébce miminka neuronila slzičku. Kolébka měla určitě kouzelnou moc. Vítám tě na světě, děťátko milé. Dnes ráda bych ti dala do vínku veselé s tátou prožité chvíle a lásky plnou maminku. Jsi tátová radost a maminčino štěstí. Úsměvem protkán bude každý tvůj den. Teď jejich ruce cestu ti klestí a jejich oči hlídají tvůj sen. Až první řekneš, máma, táta, potěšíš je jako sluníčko. Až pusinka tvá rozevlátá, zavolá dědo, babičko. Vítám tě na světě, poupátku něžné. Dnes ráda bych ti dala do vínku povahu milou, svědomí sněžné, správného tátu a šťastnou maminku. A po celé sobotní slavnosti mohl pokračovat tradiční každodenní kolotoč rodičovské péče o milované ratolesti. Ze Zátoru Lenka Gorčicová.